Ocenění regionální potravina Libereckého kraje roku 2018 v kategorii pekařské výrobky včetně těstovin získal výrobek mini svatební koláček povidlový tlačený od Drahomíry Mackové. Moje firma byla založena 2010. Moje výrobky jsou moravské koláče, tlačené koláčky, pici, langoše. Jí jsem byla v soutěži regionální potravina. Tam jsem byla oceněna tlačené neboli kulaté koláčky povidlové. Koláčky jsou složené z pšeničné mouky, je tam máslo, šlehačka, sůl, cukr, žloutky. Je to docela náročné těsto, droždí, je to rychlokynutý. Pak se těsto vytvoří a dáme si ho na vál a z toho vlastně budeme dělat malinký ručně vyprasované kuličky, které budeme skládat na vymazaný plech. Pak je vytlačíme zdobičkou a tvoříme a přidáme na to povidla a pečeme v peci. Dají se koupit u mě poblíž firmy nebo objednat na stránkách pekařství u Drahušky a hlavně na svatby, na jakékoliv akce se dají objednat.